Brada nahoru. A má. Ano. Stále, brada, kam koukáš? Ano, stále. Hodně jí poslal. Tak, super. Mozec. No, přinese mi holky ještě 2 stojany, prosím. Jsem jenom musel uklízet, viď? Nemusel. Dneska ti to nějak jde? Co se s tebou stalo? Ty jsi nějak dobře vyspala? Těžko. Tam vpravo jsou ty malí ještě, ty kovový.